to je paráda. Perfektní klídek, příroda, žádný stres. Takovouhle práci bychom měli dělat častějc. Radši ale ve dne. Raději bys byl s tou Luigiho holkou Sárou, co? No, to by byla noční šichta. Nech to, prosím tě. Co ty o tom můžeš vědět? To, co všichni. Vždyť to ví i Luigi, že mu chodí za dcerou. A řekl bych, že mu to ani moc nevadí. Vždyť si zachránil panenství. A pak si o něj nepřipravil, co? Hele, sklapni, Pauli. Nevěděl jsem, že jsi byl u toho. No tak Tome, dělám si legraci, je to dobrá ženská, hodíte se k sobě. To právě nevím. Nějak si nedokážu představit, že jich přišel domů a řekl: představ si to sám. Dnes jsme měli v práci strašnou dřinu, musel jsem zabít 10 lidí. O takových věcech se doma nesmíš vůbec bavit. Ženská to pozná sama, co si zač, ale když tě má ráda, vydrží to. Když se doma nebudeš chovat jako to zvíře, co popisují v novinách, když na ní budeš milý a budeš se dobře starat o rodinu, bude tyhle věci ignorovat. A to by se zdá normální celý život skrývat před vlastní ženou, co si vlastně zač? Na to se vykažu. Dobře, Co se děje? Sam tu na nás měl čekat a není. Nějak to tady začíná snít. Hej, my počkáme s autama tady a ty se běž opatrně mrknout, co se děje. Díky za důvěru. Vem si tady ty hračky, ať tam nejdeš jen tak nalehko.